Dobrý den, vím, že jsem CIA něco nasliboval. On bude vědět co, ale bohužel z lehkého nachlazení se to zvrhlo v moribundus, kdy nemůžu nějak mluvit. Ale je toho tolik, co bych vám chtěl vyprávět. Například to, že se nemáte smát tlustým lidem, protože nikdy nevíte, zda to není hodně tvrdý týpek a šermířský mistr, nebo drsný admirál, co bosuje speciálním jednotkám. Potom jsem chtěl uvést krátkou historii jednotek SMERSH, kontrašpionážní jednotky podléhající přímo Stalinovi. Tady budu mít opět v roubeku obránců liberální demokracie. Jak bych to tak řekl, ta ruská verze se poněkud hodně liší od verze, kterou slyšíme tady na západě. Dále mám přeloženou zajímavou kapitolu z knihy, kde se vypráví, jak Československá republika přispěla k zatčení a popravě maršála Tuchačevského. Je to zajímavé čtení, i když některé údaje mi nesedí, ale to neznamená, že ten text v azbuce nemusí být pravdivý. Ano, stále čekám, kdy hodím do placu legendy o dobrotivém Stalinovi a srovnání systému Patriot a raket Kinžal a jejich nosičů, létajících kovadlin MiG-31. A konečně mám napínavý, mystický příběh z dob druhé světové války. Ale zde nevím, zda mě jeho autor nepošle tak říkajíc do prdele. To víte, Češi nemají u Rusů tu nejlepší pověst. Zvlášť, co se na ruských sociálních médiích objevují překlady článků ze Seznamu a k tomu těch nejlepších komentářů českých patriotů pod nimi. Dále jsem svého kamaráda požádal, aby nahrál na server Fastchare zhruba 5 známých ruských filmů z titulky, o které je největší zájem. Bohužel, na něm to vydrželo pouhých pár hodin. Zřejmě nějaký vyhledávací algoritmus jde po filmech v azbuce, nebo z názvy v azbuce. Neznám žádný podobný server, kde by to šlo uložit. Jedná se o filmy okolo 4 GB. Pokud by někdo něco věděl, stačí napsat dolů. Díky vám a doufejme, že zase někdy něco nahodím.